Vidíte, že ten oheň je opravdu rychlý. Většina vozů už je dávno v plamenech. Vidím, že nám tady ještě projede zájezd. Zamáváme zájezdu, doufám, že projedou. Vidíte, že hasiči zastavili ne úplně hned u toho auta, musí taktéž dodržovat nějakou bezpečnou vzdálenost. Tady sice v té nádrži toho moc není, není tam skoro nic, ale to u zásahu takového nevíte, takže může to naraz bouchnout, vnitit se, takže vidíte, že už nám tady bouchá všechno možné. Tak právě je vytahován vysokotlak, vidíte, že většina zasahujících hasičů má na sobě dýchací techniku, musí to vydýchat. Protože je tam spousta škodlivých látek, které ho zní víte, že není úplně na táborách. Vidíte, že ta voda je opravdu účinná. Máme spoustu technik, jak zdolávat oheň od vody, pěny, všech ostatních látek k hašení, ale pro ten nejrychlejší zásah je opravdu ta voda velmi vhodná. Vidíte tam jednoho hasiče, který má v ruce takovou černou věc. Disponujeme i termokamerou, takže hasič, který se na to dívá, na to auto dívá se přes display termokamery, takže vidí, kde ty místa jsou opravdu ještě žhavé, kde je potřeba dostat tu vodu, tak aby to auto už se potom samo nevzmítilo, nebo aspoň pokusili jsme se, protože nemělo by se stát, ale v tom hřemku třeba se dostal ten požár do kořenů a bylo to velmi těžké uhasit, protože to se znělo po chvíli jako do nějaký čistých těch příští. Vidíme, že právě ochlazován motorový prostor, prostor u řidiče,